Tak a v našem KL studiu přivítáme tři velmi vzácné a milé hosty. Hosty, jejichž pro něž je bojová scéna takovou vlastně vášní. Jedním z nich, a stala se součástí jejich životů, jedním z nich je růžová fotografka Lenka Bartáková. Ahoj. Sportovní právník, řeknu sportovní právník, ale k tomu se později dostaneme. Ahoj. Magistr Víťa Hruška. Ahoj. Ahoj. A známý to komentátor a novinář Tonda Vavrda. Ahoj. Pozdravím vás takhle všechny. Jsem rád, že jste přijali dnešní pozvání. Pro mě musím, že to bylo docela těžký, protože vždycky tu mám jednoho hosta, připravím si otázky. Teď tady mám tři hosty a každýho vlastně z úplně jiného oboru. Nicméně my se tímhletím podíváme do toho zákulisí těch bojových sportů, což se bylo cílem tohoto dílu. Ale jako na začátku všem položím vám tu zásadní otázku, kterou nečekáte. Jak se máte? Hele, dobrý. No. Já mám za sebou úspěšně covid, takže já jsem spokojený, protože teď mám imunitu. Jo, děkuju. Prvním imunitu, takže děkuju. Si můžeme takhle povídat bez hroušky, takže super. Já jsem covid ještě neměl, ale mám se taky dobře. Tak, Lenko. Já ho měla, takže jsi z obou stran hele, krytej imunitou. A mám se dobře. Já se zeptám první tebe, protože ty seš nedílnou součástí v podstatě, já bych snad řeknu všech, ale většiny gala večerů. Jak ty jsi se vlastně dostala k tomu, tam se samozřejmě první dámy, jak ty jsi se dostala k tomu, že jsi začala fotit bojové sporty? Dostala jsem se k tomu tak, že jsme vlastně před, asi 8 lety, jestli se nepletu, založili vlastně Czech Fighters z důvodu, že jsme si sami jakoby složitě hledali, kde jaký gala večer se koná, kde jaká akce. Bylo tady pár serverů, ale vlastně každý byl nějakým způsobem jakoby na nějakou stranu buď zaujatej, buď tam měl nějaký svoje. To není možný. Promiň, Tondo. Ne, ale nebo byl, ano, nebo byl specializovaný. Prostě Tonda byl vlastně pouze na box, další byl na něco jiného, další měl se zájmy jenom ve své organizaci. A vlastně nebyl komplexní server, kde by jsme se dozvěděli vlastně o všech, anebo respektive o české bojové scéně. A to nejenom o té špičce prvních třech, ale vlastně i o těch, co jsou níž a níž. A takže to vlastně byl impulzem pro to založit Czech Fighters. A jelikož jsem předtím už fotila, tak jsem fotila, začala fotit gala večery, začala jsem psát. Dobře, ale vlastně kde vznikla jakoby ta vášeň, že zrovna bojové sporty? Že ty jsi řekla, že jsi předtím fotila, že jste založili webový portál Czech Fighters, kvituji, ale vlastně proč jste teda založili webový portál Czech Fighters? Protože oba vlastně s manželem jsme k tomu měli blízko. Syn nám teďkon boxuje nebo dělá tajský box, řecko-římský zápas, takže vlastně... Zdravíme Tobiáše. A Sebastiana, ale se neurazil hned. Takže vlastně jsme s nimi naštěvovali vlastně i gala večery a chtěli jsme prostě mít něco komplexnějšího. Ještě se zeptám tebe, než přejdu ke klukům. Ty jsi, já to můžu potvrdit, pro mnoha promotérů jakoby neuvěřitelný článek v pozitivním slova smyslu, protože každý už dneska čeká na fotky od Bartákový. Ty seš někde, řekněme třeba v Ostravě, a ve 3 v noci už vlastně posíláš ještě upravený fotografie všem zápasníkům, který už s tím podle mě dost počítají, že to dostanou. Já teda s tím taky jako vždycky počítám, už jako jsem nervózní, když v 3:30 nic nemám. Když stávám zrovna. Nemáš toho někdy už trošku jako plný zuby, že už všichni na to tak jako spolíhají a tak? Mám někdy jo, je to těžký, protože vlastně skončí gala večer, všichni si jdou jako, buď si jdou dát někam panáka, nebo slavit prostě, nebo si jdou jenom spát, odpočívat. A mě začíná ta druhá šichta, jo. Já bych nejradši potřebovala vyndat kartu z foťáku, někomu to dát a teď pracuj ty a ty fotky uprav a dej na web. A to by což mě, víš, že nejde. Což bohužel nejde. A tak mě to prostě, tohle se mi jediný vadí, že vlastně fakt pak do těch 3, do 4, do 5 do rána prostě dělám na fotkách, pak si jdu na hoďku na 2 lehnout a pak zase vstávám. Že ty míváš někde jako slušný maraton. Já samozřejmě sleduji na sociálních sítích, že občas ty komenty, ano, dělala jsem do 5 fotky, ale už vyrážím, protože na druhé straně republiky je další gala večer. Je to tak, že jo? Někdy to je těžší. Letošní rok je takový chudší na tohle, teď jsem si hodně odpočinula letos, ale jinak je to prostě, jinak je to magorárna. No. Teď už ti to ale zase chybí, že chybí, jo? Chybí. Přesně jak vždycky nadávám, že toho je strašně moc, tak teď mi to hodně chybí.
Tondo, ty jsi samozřejmě renomovaný novinář, můžu říkat sportovní novinář, nebo no, i já myslím, že určitě. Obecně sportovní novinář. Já tě vnímám také jako komentátora, musím teda říct, že kvalitního komentátora, ale nicméně ty jsi v pozadí stránek také webového portálu pro Fi Boxing. Teď jsem se legavý, neřekl něco blbě. Bacha. Víme, proč. Jak ty jsi se k tomu dostal? Ty jsi jako odmala fanoušek bojových sportů, nebo? Ale jako fanoušek bojových sportů asi odmala, jo. My jsme vlastně s tátou koukali na K1, když to tady začínalo někde na tom přelomu tisíciletí. Mike Timo a tady ty zabijáci plus prostě Mike Tyson a podobný boxerský celebrity. No a začal jsem dělat novinařinu a na Lidovkách, kde jsem tehdy začínal, tak vlastně se bojovým sportu nikdo moc nevěnoval, Tam jsem. Udělal jsem si okličku někam dál, ale zase jsem se vrátil před 5 lety, před 4 lety. No a já jsem se kvůli tobě na to díval 2008. Jsem napsal první článek o boxu. Tehdy to byl před zápasem. Ty jsi ale nevěděl, na co se tě budu ptát. To takhle není. Ale čekal jsem to. Takže jsem se připravoval. Nikolaj Valujev, Evander Holyfield. Když spolu boxovali, tak to byl první boxerský článek, který jsem dělal. Nějak se to chytlo, lidi to začalo bavit, že prostě tam na Lidovkách četli o bojových sportech, hodně se to četlo. No a když jsem pak musel odejít, 2011, 2012, tak jsem tak nějak hledal, jak se upíchnout, nebo prostě dlouho jsem nemohl najít jiný... Svůj směr? Ne, ale jinou redakci. Vlastně bylo všude obsazeno, takže jsem neměl kam. A já jsem tehdy už napsal pár článků o Lukášovi Konečným i o Rudovi Krajovi. A sešli jsme se na jedné tiskovce s Lukášem, zeptal jsem se, ale nechceš, aby se někdo staral o profi boxing? Že by ti tam psal články, nějak to zrenovoval a podobně. Řekl, jo, domluvili jsme se a od té doby vlastně dělám profi boxing 12, který začal někdy v březnu, takže 18. Vnímám tě, jak jsem říkal, taky jako komentátora. No. Co tě víc naplňuje, nebo co tě víc jako baví? No baví, možná to naplňuje lepší slovo. Komentování, takhle live prostě, kdy vlastně, když jakoukoliv blbost řekneš, tak se ti pak strašně stokrát vrátí, vím o tom. A nebo to psaní, co můžeš kdykoliv škrtnout, přepsat, opravit. Když ti jako třeba moderátor gala večeru dá takhle mikrofon a řekne, hele, teď to musíš hodinu odspíkrovat, protože já tam mám v zákulisí. Práci. Jo, to a kde pak se ti to stalo? No, tady s pánem. Tondo, já jsem rád, že jsi tady počistil. Já jsem tady ještě nikdy nebyl jako host. Jo, já poprosím tady, tak, já si to zkusím, jaký to je. Tak, náš moderátor KO magazínu, Tonda Vavrda. Dobrý den. Dobrý den. Prosím tě takovou tu tradiční otázku na začátek. Jak ty se dostal k bojovým sportům? Protože, hele, mě by to fakt i zajímalo. Protože vlastně nevím. To jsem nečekal. Světový mír. Jak já jsem se dostal k bojovým sportům? Tak já jsem někdy, když jsem viděl Pěsti ve tmě v nízkém věku, tak jsem samozřejmě druhý den musel se stát automaticky boxerem. Pak byl roky nějak ve stejném období, takže to už nešlo jinak, než navštěvovat Rosti Osičku. A pak jsem si dal asi 15 let pauzu přibližně. A pak vlačel Filip Miňovský, Mimino a naše parta a rozhodli jsme se v tom pokračovat nejen formou tréninku, ale formou pořádání gala večerů. Tebe se taky musíme něco zeptat, já vím, já jsem tady chtěl využít to, že tady někdo tak krásně umí mluvit, víš, že fundovaný komentátor. Fundovaný komentátor, nevím, no. Můžu ti číst otázky? Ne, vrátíme se zpátky, ty bys mi tam koukal do historie. Ty jsi připravený, ne? Já děkuji, Tondo, já jsem si to chtěl zkusit, je to fajn, je to fajn pocit. Magistr Víťa Hruška, zápasník, můžu to tak říct, bývalý zápasník. A v současné době právník, který se zaměřuje na sportovní právo. Já jsem rád, že mám tady takhle všechny ty sektory z toho zákulisí bojových sportů. Jak tě to napadlo se věnovat vysloveně tomu sportovnímu právu? Nebo soustředit se na to? Víš, tak mě oprav, já úplně... Jo, hele, to zaměření na sportovní právo, možná se na něj zaměřuju, není tak úplně jako kompletní pravda, jo? Protože to vychází teda mimo jiné z nějakého mýho pozadí, kdy prostě jsem dlouhou dobu sportoval, brácha dělal nějakou chvíli profesionálně rugby, byl v reprezentaci rugbyový. Já jsem dělal thajský box nejdřív teda u Jakého Petrýka, pak u Aplika.
Takže jako k tomu sportu mám blízko a spíš teda než, že bych jako říkal, že se zaměřuju na sportovní právo, tak můžu. Ale nabízíš služby. Můžu asi s klidným svědomím říct, že rozumím jako některým těm oborům, který se toho sportu a práva docela jako dost týkají, no, nějaká reklama a takovéhle věci. A vlastně jako to, proč jako sportovní právo a asi i důvod toho, proč jsem tady, že jsem vlastně před třema týdnama furt mi někdo psal, ale Víťo, nevíš, jak to teda teďka je s tím sportem a jestli teda si může mít zaběhat, jestli si může mít zatrénovat nebo ne. A já už jsem si pak říkal, kruci, jako mě vadí, že vlastně jako nikdo neví, jak to je, tak jsem založil takový portál, kde vlastně pomáháme zadarmo sportovcům. To je důležitá informace. A taky ale je důležitý říct jako ten rámec, jo. Ale sportovcům právě jako orientovat se v těch současných nařízeních. Jo. Říkám tomu SOS Sport a je to právě o tom, abychom sportovcům radili, co se může, co se nemůže v současné situaci. A právě vychází to z toho, že jako jsem ve spoustě skupinách, že u aplika a podobně, kde kluci píšou, co se teda může, co se nemůže. A takhle to jde pyramidou k tobě většinou. A všichni čekají, co řekne Vítěz Hruška. Takže jako já pak to zase jako deleguju na svoje. Ta otázka je tam, nevíte někdo, co se může a čeká se, až Vítěz odpoví. A mimochodem jsem tam jako označený. Takže jako spíš to vychází z tohohle toho. No. Já se zeptám jako právník a zápasník. Pozoruješ na naší bojové scéně, která vlastně jde velmi nahoru, nějaké stále nedostatky týkající se tvého oboru, který by se ještě měly řešit? Ať jsou to smlouvy zápasníků, mm-hmm, nebo někde nějaké chyby, které můžou nastat. Jo, já sám si to rád poslechnu. No, já pořád tu scénu vnímám dost takovou jako, řeknu, punkovou. Jo. Ty punkové začátky, které tady byly vlastně před těma x lety, vycházeli z toho, že v tom sportu našem vlastně nebyly žádné peníze. Dneska už do toho sportu jde poměrně velké množství peněz a myslím si, že jako i celá ta scéna, větší množství peněz, a i celá ta scéna se profesionalizuje. Nicméně ten sport jako a ty kluci, který aspoň já teda okolo sebe mám a vnímám, tak jako pořád zatím trošku jako pokulhávají. Jako je to ta skupina, problém, jak jsi říkal? To nechci úplně říct, nevzhledem tomu, v jakých se pohybuju. Ale tak jako mám spoustu kamarádů, že jo, i z jiných klubů, ale jde o to, že jako pořád vlastně jsme na těch jako začátcích, ale přitom už ty peníze a vůbec jako nároky na ty sportovce jsou mnohem vyšší. Dřív sportovec nepotřeboval si dělat reklamu na sociálních sítích a podobně. Dneska už je to součástí v podstatě toho, co se od toho sportovce očekává. A když už teda si dělá reklamu na sociálních sítích, tak by ale taky měl vědět, jak ji správně dělat, aby si nikde nenaběhnul. Zároveň, když si jako pozoruju samozřejmě různý přechody mezi klubama, a pokud klub vychová svého zápasníka, tak by měl i myslet na to, co se stane, když najednou ten zápasník bude chtít odejít. A jestli třeba ty úsilí a finance, které vlastně do toho zápasníka vložím. Ve fotbale je to úplně normální, že jo? Jakmile někdo odchází, tak se vyplácí nějaký jako odstupný. A proč by něco takového, teď teda trochu jako možná proti klukům a proti proudu, ale proč by něco takového nemohlo být i u nás? Kde vlastně... Ty jsi chtěl zlana Jimu Kaplikovi? No, tak jako... Zdravím aplika. Bez smlouvy? Bez smlouvy jsem se... A tak já zase jako jsem byl takový trošku jako, že asi od nic nikdo úplně nestál, takže... Dva profi zápasy, ale... Jo, dobře, jo, jako... Dva zápasy, ale... Už za aplika, jeden byl teda v Švýcarsku, druhý tady, a vždycky jsem dostal kokos, Já se musím zeptat, protože mě to vždycky hrozně baví, když mezi zápasníkama je někdo, kdo přijde takhle v tom obleku, prostě pan magistr, a pak je odpoledne prostě a bije se do té hlavy a tak dále. Jaký to je se třeba připravovat na ty státnice, kdy potřebuješ tu čistou hlavu, ale zároveň vzhledem k tomu, že jsi profesionál, tak by si asi jako trošku trénovat měl a třeba když má člověk před zápasem, jak jsi zmiňoval, tak si myslím, že kombinace sparingu a státnic, takhle vymluv mi to, ale dle mýho to není úplně to pravý ořechový. No ale mě to byla otázka priority, tohle je přesně situace, na kterou narážíš, kdy já jsem se 3 měsíce připravoval na státnice a pak jsem měl za 3 týdny další vlastně zápas na dně rváčů s Kubou Hostinským.
kde teda mě strašivě stlouk. A já jsem si prostě určil priority, že škola je pro mě naprosto zásadní, takže jsem v podstatě jako tréninky naprosto odložil. Byl jsem jednou na lapách u Masty a jednou na tréninku aplikace. A ten zápas jsi měl před těma státnicema? Ne, potom, nebo? Potom. Takže já jsem měl takový jako restart. Potom, takže do školy si trefil normálně. Do školy jsem ještě trefil, ale pak jako na pohovory už to nebylo tak růžový. Tam už to nebylo takový, ano. Vy jste oba dva vlastně v tom, teď jsme se o tom bavili, ty jsi v tom ringu stál taky. Změnilo ti to malinko jako pohled třeba na to, když o tom píšeš, když jsi to zažil i z té pozice toho zápasníka, protože je hodně novinářů, nebudeme jmenovat, který tak jako píšou, ale vlastně neznají těch 16 provazů prostě z druhé strany. Ale asi určitě, jako rozhodně to změnilo pohled na to vlastně i jak člověk poslouchá ty zápasníky před tím, že tady to jim vadí, tamhle to je problém, pak, že se přiznávají až po gala večeru, že tady měli zranění, tamhle nemoc. Člověk jako změní ten náhled, protože když to pocítíš, projdeš si tu přípravu, já jsem se taky připravoval, jakoby snažil jsem se postupně připravovat na nějaký ty zápasy, protože jednou jsem měl odvetu s Karlem Cihelníkem a to jsem bral teda jako hodně prestižně na té manažerské extralize, takže to jsem fakt jako jel přípravu, že jsem ráno trénoval, pak do práce, večer ještě třeba si zaběhat a podobně. Takže jo, změníš ten pohled třeba i na to hubnutí, protože mě tam jednou padl zápas, pro zápasníky to je asi sranda, jo, ale jako mě řekl trenér, za 4 dny musí zhubnout 4 kila, protože soupeř je lehčí než ty, takže je tam domluvená meziváha a člověk, když to pak jako prožije a morduje se, když do sauny a najednou přijdeš do té sauny a odcházíš a vážíš vlastně víc, než když jsi tam přišel. Si říkáš, sakra, tady je někde nějaký error. Mám. Jo, tak jako změníš ten pohled určitě. Jako pomohlo mi to. Zápas s Karlosem, jo? Cihelníkem. Karlem Cihelníkem. Znáš? Jsi stejná vávka. Jo, znám, no. Ale, stejná... Zaskočila tvoje otázka, měl jsi zápas s Karlosem. Já taky koukám. Krásová vrňa. To je frajer. Hele, to je taky... TKO první kolo. To je taky dobrá storka, že ta odveta byla... My jsme stejná váhovka, nebo měli bychom být stejná váhovka. Bylo to 1,90, já jsem teda byl míň. Mě to nevadilo, já jsem jako na to s tím do toho šel asi 88 kilo. A Kados mi celou dobu se dušoval, jak se na to postivě připravuje, že teda jako je vyschazované všechno. No a já jsem měsíc po zápase dozvěděl, že Kados měl 95. Aha. A prohrál jsem 1-2 na body a prej i proto, že měl Kados jako viditelnější a tvrdší údery. Jak jsem říkal, jo, a kdyby jsi měl uzavřenou smlouvu dobrou, tak si mohl dostat honorář, jeho procenta a tak dále. Příště. A tam nebylo vážení? Bylo vážení, ale tam je oddělení, jakoby to bylo na manažerské extralize a tam to bylo oddělený a já jsem to nevěděl, což bylo překvapivý, že to nevěděl vlastně ani Dan Táborský, který dělá vlastně manažera, že jo, nebo ředitele té manažerské extralize, tak jemu to taky neřekli. No. Já jsem se to dozvěděl náhodou. Pane doktore, tyhle chyby by se neměly stávat. Pojďme dál. Jak jsem zmínil, jsi absolutní součástí většiny gala večerů, to znamená součást tvého života. Ty komentuješ mnoho boxů, většina jich je v noci, takže někde asi seš. Není to doma pravděpodobně, ne. Ty už seš pan magistr, ty už většinou doma seš touhle dobou, ale nicméně se zeptám vás, co na to... Bych nesměl být advokát, bych byl touhle dobou doma, to je jako ještě pro mě hluboká... Nemyslím touhle dobou, ale... To je pro mě hluboká pracovní doba ještě noc teda. Co na to vaše drahé polovičky, na to, že vlastně často nejste doma a tak dále, protože samozřejmě velmi často to je, že... Já mám kamaráda, který hrál hokej a když teda skončil pak s hokejem, tak šel si zahrát jen tu rekreačku a furt šel doma, kam jdeš a prožili zase na hokej. A tak jenom říkám, ale já jsem ten hokej poznal trochu dřív než tebe, tak jako, což se docela líbí tenhle argument. Ale jak to máte vy, jako s vašima? Já bez problémů. My u nás vlastně chodíme na gala večery všichni, většinou v 90% je tam manžel, jsou tam děti, takže tohle neřešíme, jsme tam společně. No, u mě je to těžší, no. Co si budeme povídat, to no ještě, když vlastně jako ty jako říkáš to komentování podobně, ale já mám k tomu ještě tu klasickou novinářskou práci, takže mi se občas stane, že vlastně jako jedu 2 dny v kuse v redakci, pak si jako večer
v sobotu jdu odskočit komentovat nebo i v pátek a pak zase se vrátím jako do té pracovní, do toho pracovního modu v redakci a pak zjistím, že vlastně jsme se týden viděli akorát v posteli, no. Když si říkáme dobrou noc, ale takhle to myslím. A nebo dobrý... Jak se dlouho spolu? Rok a půl. Jo. A nebo spíš teda dobrý ráno. Občas se právě stane, že já přijdu z komentování a přítelkyně stává do práce. Tak u něj se to musí rád, on musí rád, že vůbec nějakou hluku se jednal, že jo? Dík, no. A co, jak to nese tvá paní? Má paní je teďka jako bývalá zápasnice. Bývalá zápasnice, no. Takže jako z hlediska sportu tam jako nikdy problém nebyl. A že by teda byl problém s něčím jiným, ale tak jako... Posteskne si. Včetně mojí dcery, že, kterou prostě já vídám, tak jako, že jí večer přečtu pohádku a pak teda jako víkendy, no, většinou. Jak jsem zmínil, vy jste takovýto pozadí bojových sportů, bez kterého by to nešlo a nefungovalo. Zeptám se, začnu u tebe, Tondo. Máš pocit, že už je tady všechno, protože dle mého je to skvělej boom, co se tady na té bojové scéně děje. Diváci chodili, samozřejmě, bavme se o dřívější době, ale zase třeba to dopadne tak, že chodit budou, už to vypadá, už jsou přenosy kvalitní, prostě tak. Je něco, co si myslíte, že ještě české bojové scéně schází, kromě právních věcí? Co by se ještě mělo pilovat a ladit? No, já si myslím, že to s tím právem trošku i souhlasí, že prostě taková ta profesionalita, že opravdu... Tady, jak bylo řečeno, že spousta těch zápasníků i těch lidí v zákulisí to furt berou tak jako punkově, no prostě ten profi, že je to se vším všude profesionální a ne každý si to dovede podle toho chovat, že vlastně spousta těch zápasníků, ta stará škola nebo i ty noví vlastně nevědí, co to je profesionalismus. No to má ale svým způsobem dle mýho jako velký kouzlo. Já třeba můj oblíbený Roman Kracík prostě, s kterým každý rok jakákoliv dohoda byla na podání ruky, byla dodržená prostě z obou stran a jako má to taky něco do sebe, musím říct. Tady vznikla jedno takový období jedné nejmenované organizace, které se ohánilo vlastně permanentně smlouvu, mám a tamhle smlouva a ten bude platit a ten půjde do vězení a kdo ví co. Ale trošičku mi přišlo, že to svým způsobem i narušilo, jo, tenhle ten chod toho podání ruky. Teď jsem vstoupil do vašich odpovědí. Jo, jako. Narušilo a zároveň jakoby k tomu té profesionalitě vlastně i ta propagace, ten marketing. Já nevím, jako jestli to je úplně jako správný přirovnání, ale vzal bych to třeba stejně jako je florbal. Tam je zase ten marketing vlastně předběhl ten sport jako takovej, protože co si budeme povídat, jako florbal není globální sport, by si to teda... ty organizace myslejí. A tam zase ten marketing jakoby předběhl ten sport a že je lepší. A u těch bojových sportů to je ten boom, jakože lidi se o něj strašně zajímají všechno. Myslíš, že marketing u florbalu je lepší než u bojových sportů? Rozhodně. Já nechci hodnotit, protože nesleduju úplně florbal a nějak to neto, ale tak nějak mám pocit, že ty bojové sporty se naopak tím marketingem, jako vys, Oktagon, prostě... Ale to je výjimka. ...jejich promo videa, no tak nikdo jiný tady není, ale jako... No právě, jakože jako, je ta scéna je taková rozháraná, je to fakt jako, pořád jako, ten zájem je velký. Lidi bojový sporty mají rádi. Já to vidím třeba i na tom svým psaním, že jak jsem ti říkal vlastně lidi, když jsem začal psát o boxu, jako de facto tehdy s Frantou Prachařem jsme byli jediný novináři, který o něm pravidelně psali, tak lidi to hltali, lidi to četli, lidi prostě mají rádi bojový sporty. Ale... Já mám pocit, že jako, promiň, ale když tak dovolte mi do toho vstoupit, abych nebo kdybyste něco chtěl říct, ale že dneska marketing bojových sportů, tak moje máma prostě ví, kdo je Carlos Vémola. Ví, kdo je v podstatě ten a ten a ten. A to, že bude mít, už tam dneska, když tam bylo 18 000 lidí v té O2 aréně, tak se taky jako vlastně tam bylo, řekněme, polovina, která tam šla jenom prostě proto, že marketing vnímala. Vnímala, ale oni vnímají jenom ty lídry. To je, jak ty říkáš, Carlos Vémola. Ondra Novotný jako představitel Oktagonu. Ty jako Lucerna to prostě tak lidi už vidí, že se protože samozřejmě tě znají na jako sociálních Lucernu. Sítích mám prostě zalajkovaný pouze to, co chci vidět. Jo? To je právě ono. Ale florbalistů znám teda dost málo. Řekl, ne, ale to je jako právě ono. Jako my žijeme v té naší bublině těch lidí, ve kterých se, mezi kterými se pohybujeme. Já taky mám prostě jako na Faceu 1000 lidí, ale 2/3 z nich jsou prostě z bojových sportů.
ale tím, že dělám to novináře jakoby sportáckýho obecně, tak prostě vidím a je spousta lidí, kteří v obojových sportech, v boxu, v kickboxu, v tajském boxu vlastně nemají povědomí, ale znají přesně Vémolu, znají Ondru Novotnýho, znají třeba tebe, já nevím, znají Lukáše Konečního, znají Rodu Kraje, ale to je asi tak všechno. Ne úplně s tím teda teď zrovna tady jste mý hosté, ale úplně s tím jako vlastně nesouhlasím, když si představím, že XFN-ko vyprodalo Auto Arenu, Octagon vyprodával haly, neberme, co se děje teď, my vyprodáme, to bylo před 15 lety úplně jako nereálný. To. Tak to, že se to posunulo někam, ještě neznamená, že to je na té úrovni, kterou mají ty ostatní sporty, že jo? Já teda jako shodou okolností manželka byla v reprezentaci slovenský teda florbalu. No, jo. A teďka teda hrála jako jo, florbal. A brácha vlastně, když hrála za Spartu rugby, tak tam hnedka je, že jo, velikánská spartianská florbalová hala. A zároveň teda, když bylo mistrovství, že jo, tak já nevím, po kolik dní byla vyprodaná O2 Arena na ty mistrovství. A teďka samozřejmě jako kusí rugbysti, že jo, tam chodili všichni, že jo, jsou taky jako velký. A ty říkali, ježišmarja, na takovýhle papíry se tady chodí dívat, že jo, všichni ty hezký holky. A byli neštvaní, ale jako pravda je taková, že ten florbal v tomhle tady u nás v Čechách má jako obrovský jméno. Takže já možná to nespochybnuju vůbec, jo, mě zaskočil s tím přirovnáním, když jsem čekal, že vlastně je to super, že ta bojová scéna, že florbal tady úplně vymazal všechno. Ne, jako tam jde, jako jde to prostě ruku v ruce, jako musíš jako když máš produkt, tak musí fungovat všechno. Když funguje jenom jedna část, tak prostě to směřuje se jenom určitým směrem. A sport, to není úplně bojový sport, jo, bojový jako sport, přesně, u bojových sportu to není až tak jednoduchý to sjednotit, prostě aby to nějakým způsobem fungoval, a to je právě ten problém, podle mě. Jako plus to, asi za to nebudu populární, ale já si furt myslím, že i zároveň spousta lidí, kteří stojí v pozadí bojových sportů, některý si tady nejmenoval, že jo, tak tomu stejně nedělají dobře. Prostě, že spousta lidí má bojový sporty spojený s násilím, s lobbysty a s takovýma lidma, a což taky jako nedělá úplně jako dobrou reklamu. A to je třeba jakoby změnit. A to není otázka roku, dvou. Podle mě je to všude ve světě. Hele, není. Box třeba v Americe, v Anglii na takový lidi napojený vůbec není. Jo, nemám tu zkušenost a tyhle znalosti, ale nějak mám pocit, že to vždycky bude takovej trošku Vždycky to bude gangsterské prostě prostředí. Jako. Tam se to skultivovalo. Třeba v Anglii tomu strašně pomohla olympiáda v Londýně, kde vlastně se vytvořily různý programy pro všechny ty sporty a oni z toho těží doteď. Dufek byl v Anglii a na vážení se střílelo, jo? Tak, no, ale to je trošku něco jiného. To bylo v Irsku, že jo? To je trošku jo, něco jiného. Tak to jo, tam, jsou, tam to mají trochu jinak. Ale tam spíš jde o to, že třeba v zámoří nebo v Anglii tam do těch bojových sportů perou obrovský peníze televize. Když máš za sebou, za zadkem Sky Sport, který ti dá miliardu dolarů, teda liber, na rok, prostě na pořádání gala večeru, tak ono se to dělá přece jenom asi trošku jinak než tady, že jo. Kdy vlastně jako scháníš ty sponzory, dá se skoro říct, jako všude možně. Kde od to, rána kde do to, večera. Přesně. Jo, oni v té Americe to platí to samý, tam máš Sky Sport, tam dřív bylo HBO, to teda už teďkom přestalo dělat, ale CBS, ESPN, a to jsou obrovský společnosti, které těm bojovým sportům cpou prachy. A pak samozřejmě nepotřebuješ vliv těch lidí z té šedé zóny. No. To teď s tebou teda zase naprosto souhlasím, musím říct. To není úplně běžný. Lenko, co ty by si k tomuhle tématu ještě řekla? Já si myslím, že je samozřejmě dobře, že to vlastně teď je takhle populární. MMA to opravdu vystřelilo prostě někam jinam. Ale mě třeba mrzí, že jsou v pozadí za prvý amatérský vlastně ligy a sporty. A ta scéna vlastně kolikrát, ta amatérská, tam se stanou takový zápasy, který vrcholný gala večery by prostě vysvětlil. Tohle je hrozně těžký, teď ti do toho, promiň, vstoupím, protože to zažívám ne dnes a denně, ale každý rok prostě jako amatérsky a profesionálové. A to je prostě samozřejmě, já vím, že jsou mladí kluci, a on si vždycky, a proč tam není tenhle na startovce u nás? Protože si jako vlastně ještě nevybudoval ten příběh, to je můj názor. A ten příběh mi prodává. Prodává mi to médiím, prodává mi to vstupenky. Určitě je vys mladý, prostě tvůj, je super, prostě, ale ještě nemá za sebou ten příběh,
který si myslím zase pro ty promotéry, že je hrozně důležitý. Proto já třeba, teď jsem si vyslech nějaký živej vstup od jednoho nejmenovaného boxera, proč tam nejsou tyhle a proč tam nejsou tyhle. Za prvý bych se zbláznil, je jich tam ty 24. A samozřejmě pro mě je i dost zásadní, jako kdo má za sebou jakýkoliv marketing, kdo umí se sociálníma sítěma, kdo má na někoho nějaký propojení. Prostě. Tohle všechno s tím jako souvisí. Já tím trošku obhajuju tu profesionální scénu, že samozřejmě je tam to o penězích. No. Určitě, ale já myslím to, že vlastně dneska jdou do profi kluci, kteří mají třeba jeden, dva zápasy v amatérech a rovnou jsou profíci. Jo, a nemají vlastně za sebou nic, ty zápasy jsou někdy nekoukatelný, je to o ničem. A pak vidíš někde prostě na amatérské lize zápasy, prostě ti kluci mají za sebou ranec zápasu a je to nádhera. Je to úplně něco jiného, než prostě někde jinde. Jenomže dneska samozřejmě prostě já jsem profík, já jdu na gala večer, tak je tak obrovský jako pro ně plus reklama, že radši zahodějí ty zkušenosti, které by mohli nazbírat na těch amatérských soutěžích a jdou rovnou do profi. A tím si zavřou vrátka vlastně tam, kde by mohli nazbírat ty zkušenosti. A ono mít jeden, dva zápasy za rok na gala večeru, anebo mít, neříkám v dnešní době, ale v jiných letech prostě 10-20 zápasů prostě během roku, to je úplně někde jinde. No teda, jestli do toho můžu vstoupit, tak... Teď se zvyzvali. Máte slovo, pane magistře. Tak jak já to... Děkuji slovo, magistře. Ale tak jak já to vnímám, tak mně přijde ta bojová scéna hodně jako roztříštěná, což je dost možný, že právě to nám taky jako škodí. Jo. Tady je spousta organizací, které vlastně jako dělají ten sport různě, primárně všem jde o to též. A je super teda, že teďka vlastně marketing, který pomohl třeba i těm amatérským soutěžím, i těm malým klubům, který vlastně teďka mají díky tomu třeba vyšší počty lidí, kteří tam trénují. Ale tak jak já to vnímám, tak třeba to, co říká Léňa tady, že vlastně neexistuje žádný vlastně jako postup. Že jo, ve fotbale taky nejdřív jdu do nějaký lidi, nebo jsem nejdřív v nějakých žákcích, pak teda postoupím a ten postup tam je nějak jako už daný. Tady v podstatě někdo, kdo si udělá jenom jméno tím, že nevím, dělá něco zajímavého, má popularitu, tak už může jít rovnou do ringu, kde potom třeba ten zápas jeho je nekoukatelný a výsledku to té organizace potom třeba jako i škodí. Plus, ale má dobrý plus, trash talk, tak... Plus jo, ten, to jsem nemyslel jenom trash talk, jo? Ale i to zatím, jak umějí prostě se prodávat, tím pádem jako prodávat tu akci, jo? Já to jako chápu, jo? Zase mám okolo sebe dost lidí, kteří říkají, že jak je možný, že prostě my tady dřeme a jsme super a přitom nás nikdy nikdo nikam nepozve a přitom tamhle ten jako si to vyřval. Zase jako chápu tu stránku toho biznisu, že já prostě běžně dělám s podnikatelema, že? A ten se samozřejmě podnikatel snaží vydělat. A tohle to není jako dobročinná charitativní akce, že? Ale je to prostě akce, která je to show pro lidi a která má vydělat. Takže samozřejmě ten příběh za tím zápasníkem je tam jako nesmírně důležitý. A proto právě říkám, že ta scéna tady se nějak jako profesionalizuje a mělo být nějaké jako sebevzdělávání těch sportovců dopředu, protože ten sport už není jenom o tom, že musí umět udělat dobrý zápas, ale musí o tom taky umět dobře potom promluvit po tom zápase. Vy jste automobiloví zápasníci, závodníci. Dobrý, dobrý, jsou tam následky. Fuj, už jsem celek. Je to zápasník. Jaký ty sparingy tam taky proběhly. Jo, ale tak mají vyloženě mediální školení, aby věděli, jak mluvit potom na tiskovkách. Což je něco, co celý ten obor posouvá dopředu. A tak to je třeba něco, co mi přijde, že by mohlo vlastně se posunout. No je pravda, že vlastně ten status toho profi a amatéru, jak to tady nastínila Lenka, že vlastně je to fakt jenom status, dá se říct, protože hodně často opravdu ty amatéři, za prvý ten finanční rozdíl tam není až úplně takový, když to vezmeš kolem a kolem, jako kdo z těch zápasníků dneska se jako může opravdu živit. Kdo je vlastně opravdu profík, kdo nechodí na dveře, kdo nechodí normálně nebo do práce, soukromky, že? Nebo nedává soukromky, kdo je opravdu profík u nás, z těch zápasníků. Jo, to je otázka, protože to si myslím, že to je pár kuků, opravdu. A pak je právě otázka, jako v čem jsou vlastně ty profíci v úzovkách lepší než ty amatéři, když vlastně si řekneš vlastně jdu do profi. A co to vlastně znamená, že jo? Jaký je mezi tím rozdíl? To je to samý u boxu, teď vlastně je spousta těch kuků, těch amatérských boxerů u nás.
jsou prostě lepší než ty profíci. Při vší úctě jakoby těm profíkům, protože hodně často to u těch profíků, u těch boxerů je tak, že prostě opravdu pracují, trénují párkrát do týdne, jestli vůbec. A pak dostanou nabídku tamhle z Německa na poslední chvíli, že jako jestli si vezmou zápas, že jo. Zatímco ten amatér prostě má za rok třeba, já nevím, 20 zápasů, třeba 25 zápasů. A to je úplně někde jinde, protože ty kluci trénují, chodí do školy nebo chodí do práce a zápasy. Jo, jako, on je, jako u nás profi a amatéři, jako podle mě je to jenom o slovíčkách. Jako, to souhlasím. Já samozřejmě i u nás v Lucerně jsem byl velmi rád, že nevím, Martina Šmoranzová tam boxovala a možná i Dan Táborský v té době byl, jakož tam boxoval, tak měl amatérský status. Tady se posunu dál k takovému blbýmu tématu, takové tragédii, která se stala v poslední době. Nedávno vyhořel velmi známý, populární pražský gym Ládě Kutila, Kutil Gym. Vyhořel velmi totálně, byl jsem se tam i podívat, ty určitě taky. Ale překvapilo mě taková ta vlna té solidarity, která se strhla, kdy mnoho lidí už prostě hned nabídlo pomoc a tak dále. Co tomu říkáte, jako jak vlastně to ve výsledku, i když svým způsobem, jak říká, nějaká konkurence je, dřív byla větší, teď už to není tak hrozný třeba, ale co říkáte tomu, že se vlastně najednou dokážou takhle ze všech jako sektorů ty lidi pospojovat a z té bojové scény udělat jednu rodinu a tak jakoby nabídnout tu pomocnou ruku? Já si myslím, že to je hrozně hezký. Tohle je prostě o tom, o čem by to mělo být, a to, že jsme jedna velká rodina a když je někdo v průseru, tak prostě se dokážeme spojit a ať předtím někdo může nadávat a chodit jinam do klubu, to je jedno, tak prostě v tu chvilku si myslím, že prostě fungujeme a dokážeme táhnout za jeden pro vás a pomoct. A doufám, že ještě lidi budou pomáhat dál. Já si jako... Zaprvé myslím, že to je samozřejmě jako hrozně hezký, ale myslím si, že to je i tak nějak jako o naší české nátuře, že to teda není primárně jenom jako oblast bojových sportů, ale u nás se vymysle DMSky, že jo, SMS posílaný, kterou darují vlastně nějaký peníze. Myslím si, že my jsme takový jako na jednu stranu takový sebemrskačský v tom, jak sami sebe Češi vnímáme, ale na druhou stranu, když se něco takového stane, tak jsme schopní jako velmi dobře se semknout a opravdu pomoct. Vys první vlna covidu všichni tady začali šít roušky pro všechny ve výsledku. Začali jsme si pomáhat, dokonce teda jako se na člověka někdo přes tu roušku teda, ale vidíte, člověk na očích někdo jako usmál, byť ho třeba vůbec jako neznal. Což se nám běžně nestane. Přes tu čínskou to bylo jedno. Tam je to v pohodě, že ale jako myslím si, že to není primárně jenom o jako oblasti bojových sportů, ale jakože o tom, že my Češi sice si to o sobě úplně nemyslíme, ale když jako jde do tvýho, tak se umíme semknout a umíme opravdu si navzájem pomoct. No a já bych tomu dodal takový to svůj tradiční, že nic nezblíží dva lidi víc, než si dají do držky. Takže prostě jako si myslím, že jako na jednu stranu velká konkurence a jako to škatulkování na kluby, na druhou stranu ty kluci vlastně trénují různě po těch gymech a znají se navzájem. Je to vlastně furt malá část lidí pohromadě, takže se všichni navzájem známe a nepřekvapujeme to. Hodně často to takhle bývá, že vlastně jako když je problém, tak dokážou fajteři držet při sobě. Což se mi na tom líbí, na těch bojových sportech teda. Na tebe budu mít poslední otázku, thaiboxera se ptát nebudu, Lenku nechám v tomhle případě. Teď se blíží, už mám pocit, že tento víkend, zápas, na který se těším. Ty jsi se sám na něj ptal na jedné tiskové konferenci. Jednové, já už jsem jak ty. Mike Tyson versus Roy Jones Jr. Jak se těšíš na tenhle zápas? Jak ho vidíš, tenhle zápas? Ale těším se hodně, protože Mike Tyson byl jeden první zápas. Když na to rozdílný názor, já jsem se na to ptal přibližně třech hostů zpátky, postupně, odkud se to zveřejnilo. A jako hodně lidí bylo, nebo i, mám pocit, Ruda Kraj vůbec, jako, že prostě už to nemá bejt a tak dále. Myslíš si, že to vlastně nemá bejt už takovýhle zápas? Ale já si myslím, že exibice jako takový, že smysl dávají, pokud jsou dobře poskládaný. Tyhle dva kluci na exibici, myslíš? To je věc druhá, to jsem chtěl ještě dodat. Za první se na to těším strašně moc, protože prostě jeden z prvních zápasů boxerský, který jsem viděl live, na kterýmu jsem stával, tak byl Mike Tyson Lennox Lewis. A
mě třeba nikdy nenapadlo, že budu psát o zápase Mike Tysona. My jsme se o tom psali s kamarády. Já jsem říkal, nebo oni se mě vždycky ptali, napadlo tě, že někdy budeš psát o tom, jak Mike Tyson zápasí. Já jsem říkal, ne, v životě ne. Prostě, když si člověk vybaví, jak vypadá před 10 lety, troska, prostě tlustý, všechno. A najednou vypadá tak, jak vypadá, určitě si ty fotky viděl. Neukazuj na mě furt. Ne, určitě, jako myslím, jako, že určitě. Troska, tlustá, furt máš takhle ruku. Ne, myslel jsem, že určitě si viděl ty jeho fotky teďku. A jako mě... A prostě já si myslím, že to určitě přitáhne tu pozornost, přesně jak jsme se bavili, že lidi chodí do těch arén a vlastně třeba nejsou ani fanoušky, tak tohle to přesně ten zápas, který přitáhne pozornost. A osobně já si teda nemyslím, že to bude exibice, byť kluci to mají na dvouminutový kola, tak Tyson prostě exibice neumí. To já si nebudu představit jako s tím jeho stylem, že by šel exibici. A já teda celou dobu říkám, že je mi trošku líto Roye Jonese, protože ta jeho brada už prostě od té porážky s Tarverem není taková, jaká byla. A nerad bych ho viděl nějaký... Taky musím to říct, že to mám velmi podobně, že bojím se o něj Roye Jones je pro mě jako, když mám náladu, pustím si na prostě jeho highlighty a baví mě to furt a trošičku se bojím. Mozart ringu, že? Aby mi to, to nebralo, jako nevzalo tu vzpomínku vlastně. On právě ve chvíli, kdy prohrál poprvý s Tarverem, který ho seknul, pak dostal káočku ještě od Jonesa a od té doby prostě ta brada není to, co bylo dřív a on navíc ten styl má na pohyb, na techniku, na reakce. Na reakce. A to si myslím, že v těch 51 letech už nebude takový, jako bylo dřív, byť on třeba jako neboxuje oficiálně 5 let, nebo kolik, on skončil hodně pozdě, že jo. Zatímco ten Tysonův styl, to je, nevím, no, bojím se o něj trošku, ale těším se. Ale těšíme se. Já vám asi teda strašně moc děkuji za návštěvu, jestli chcete ještě někdo něco k něčemu. Mě by jenom zajímalo, jestli můžu teda, vy jste takový profíci na to. Mě by zajímal váš názor na ten boxerský duel Eddie Hall versus Haftor Jurijus Bjørnsson, co jsou v podstatě dneska jako nejsilnější muži světa, nebo se tak říkalo strongmeni. A co třeba jako na tohle to říkáte, když se proti sobě postaví dva lidi z úplně jiných v podstatě oborů. Na tohle odpoví tady fundovaný pan novinář, já to za mě můžu říct nějak se jako no. Hele, já za sebe si myslím, že jako podle mě exibice mají smysl, když jsou dobře poskládaný. Dobře poskládaná z mého pohledu byla exibice mezi tím youtuberem a zpěvákem KSI Logan Paul. Protože tam to bylo i vyrovnaný, bylo to vyhecované, ty kluci měli rok na to a fakt jenom se věnovali trénování a bylo to vidět. Stejně tak si myslím, že jestli se něco povedlo té organizaci, o které tady nemluvíme, tak to byl ten souboj zpěváků. To si myslím, že jako i přilákalo obrovskou pozornost, ale... Marporitmus. Ale tohle to... Nevím, no, je to takový, zase dej páku, ale... já tohohle teda úplně zastánce jakoby nejsem. Třeba na našem gala večeru si myslím, že když by někdy něco mělo podobného být, tak by to bylo pouze v rámci nějakého open fightu, ale ne... Ty jsi to měl vlastně? Ano, ale v rámci open fightu nikde jsme nedávali jediný big board, protože jsem přesně pak nechtěl poslouchat, jakože to na tom stavíme a my jsme to teda dělali ve velmi blízkém období tomu tý nejmenované organizaci. A vlastně jsme schválně jsem to nikde nepromoval, ačkoliv bych mohl, samozřejmě, že to nešlo, aby se to nevědělo. Ale asi to nepatří podle mě na ty jako hlavní karty prostě. Můj názor. Jsem měl propagovat ten sport, ne ty lidi. Přesně. Jestli si u nás v Lucerně zaboxuje, nebo teď jsem tam slyšel nedávno Novotný versus Foldina, tak prostě to nepatří na tu hlavní kartu a asi bych nikdy na tom já osobně teda nestavil ten marketing. Protože bych chtěl docílit jako florbal jednou. Ale ty jsi taky tam dal exibici, pamatuju si dobře? S Lukášem, ne? No, měl... ale to byla charitativní exibice. To vím, ale bylo to. A to bylo v rámci za každé kolo se dávaly peníze tenkrát, nevím, dětský domov, nespomenu si, ale už je to. A bolelo to ty spotky? Já s nima dost počítal jako od začátku, ale díky tomu jsem samozřejmě začal takhle, že jo, rovnou, takže to taky není úplně výhoda. No, ale dobrý, jako... Hele, já vám strašně moc děkuji za návštěvu, Lenko. Taky děkuji. Já se takhle děkuji moc, všem vám držím palce, díky. Ať se daří. A my půjdeme dál a já předám slovo své krásné, milé a sličné kolegyni Denise Goodale a na řadu přichází soutěž.